Vítejte u dalšího dílu podcastu redakce Moravskoslezského deníku Ostravské ozvěny. Naším dnešním hostem je spoluinvestor Tomáš Laštovka ze společnosti Podžofinko Holding, která v Ostravě hodlá postavit novou čtvrť pro 12 000 lidí. Dobrý den. Dobrý den. A můžete nám na úvod říct, co vůbec projekt Podžofinkou obnáší? Tak je to, jak jste správně řekl, projekt velkého rozsahu, který vlastně zahrnuje celou novou čtvrť, která bude převážně bytovýho charakteru, to znamená zhruba 65 až 70 plochy celé této oblasti bude vyčleněna pro prodejní a nebo nájemní bydlení. Vlastně je to, jako byste vytvářel nové město. Vy k tomu bydlení musíte poskytnout lidem i služby, a ty služby jsou typu, ať už klasických, jak je známe, nákupy, zdravotní služby tak jsou to služby třeba ve vztahu k dětem, školy, školky, vzdělávací zařízení, ale i třeba ke sportovcům, musí tam být rekreační zóna, musí tam být sport, musí tam být prostě to, co očekáváte od kvalitního bydlení v centru města. A Pro ty, kteří nevědí, tak možná ještě dodejme, že teda nová čtvrt pod Jofinkou se plánuje mezi centrem Ostravy a dolními Vítkovicemi v podstatě co by součást proměny širšího území. Se zastavou se počítá jak v Dolních Vítkovicích, podání pana Světlíka, pan architekt Paskor už tam něco připravuje k tomu. Na druhé straně pak směrem vlastně k centru, ke Karolině a k nábřeží, vlastně v samotné lokalitě Žofinka a vy budete pod Žofinkou ta hlavní část, která má být ta obytná, administrativní i volnočasová čtvrť po 12 000 lidí. Počítáte s tím, že se podaří všechno zrealizovat tak, aby nezůstal vlastně nějaké jako Městečkou prostřed, dneska je to džunglet. My jsme kupovali tento pozemek s vědomím toho, že ho právě zastavíme takovou tom multifunkční čtvrtí, která bude využívat blízkosti k centru, bude využívat infrastruktury, která už třeba existuje na Karolíně. Určitě tam nebudeme stavět nové fórum Karolína, protože jedno už máme ve vzdálenosti do 400 metrů, což je docházková vzdálenost. Ale naopak, budeme se snažit tam prostě přivést život. Rodin s dětmi, tak aby se postupně zaplňovala tahle mezera, která vlastně vznikla historicky mezi centrem města a dolní oblastí Vítkovice. Samozřejmě je potřeba koordinovat ten projekt tak, aby jednotlivé fáze na sebe logicky navazovaly a aby prostě nebyla Karolína, potom dlouho nic, potom jeden domáček, potom dlouho nic a pak dolní oblast Nahrál Nahláste mi jenom můj další dotaz, a, protože ono pojítkem tady k celé té oblasti má být a, ta 1,6 km dlouhá a, magistrála. První míle se tomu přezdívá už není. Jedna míle. A jak to teda bude? Postaví se a, ta silnice, a, kde bude samozřejmě i tramvajová tráť a potom se bude kolem teda tak nějak stavět, ať to různě navazuje, anebo ta silnice vlastně propojí ty lokality až následně. My teď právě zahajujeme architektonickou urbanistickou soutěž, která nám dá odpověď na spousta otázek a jedním z nich je právě, jak má vypadat to fázování. Ono je samozřejmě navázaný na výstavbu té hlavní páteřní sítě, to znamená nové tramvajové linky z Centra města přes Žofinku do dolních oblastí Vítkovic, ale e, ti jednotliví účastníci můžou mít jinou, e, jiný názor na to, jakým způsobem má být třeba organizované rozmístění těch funkcí. Jestli má být na začátku té, té, té obytné zóny nebo té, toho nového města spíš obytná zóna, nebo jestli má být spíš komerční a pak následovat e, bytová zóna. Jinými slovy, sami se necháte překvapit, s čím přijdou a co bude ten ideální model. Ono se říká, že člověk, který se chce nechat překvapit, bude překvapen, ale právě to my neúplně chceme, aby to nebylo nepříjemné překvapení, tak jsme vypracovali nějaké zadání, který jasně stanovuje nějaký principy pro fázování. A vždycky ten princip je založený na tom, že když se udělá jedna etapa, tak ta etapa sama o sobě musí fungovat. To znamená, musí mít nějakou kritickou minimální velikost, a musí mít nějakou návaznost právě na ten bulvár, na tu tramvaj, kterou, o který jste se zmínil, a která bude investována vlastně z veřejných prostředků. A my zase chápeme, že třeba hned první rok výstavby tam nebude celá tramvaj, ale bude tam už jako tramvajové těleso, které třeba bude z začátku mít jenom ozelenění. A, a první fáze se třeba bude obsluhovat jenom autobusovou dopravou. Je to úplně legitimní. bude záležet samozřejmě, až to bude i pro dopravní podnik udržitelné. Přesně tak, přesně tak. Jako nemá smysl, aby jako tramvaj jezdila staveništěm. Jo? Takže to jsme zase v tomhle tom racionální a právě proto jsme stanovili nějaký parametry pro tu etapizaci a ti jednotliví architekti a vlastně plánovači, protože to není jenom architektonický zadání, ale to je vyloženě sociologická plánovací věc, nám v rámci svých nabídek a v rámci svých řešení. Předloží několik variant. Předpokládáme, že nám nás některé z těchto variant uspokojí. Existuje už nějaký orientační harmonogram rozvoje té lokality? My jsme na úplném začátku. Řekněme si pravdu, že vlastně teď proběhly jenom nějaké přípravy studií na změny územních plánů. My teď jsme vypracovali zadání pro architektonickou soutěž. Předpokládáme, že architektonická soutěž bude ukončena v květnu příštího roku. A hned, na to, hned následně budeme plánovat první etapu, plus zahájíme proces EIA a všechny, všechny, procesy, které vedou k získání stavebního povolení, který plánujeme získat v roce 2026-2027 a i hned bychom chtěli začít na vlastně výstavbu první etapy. Nedávné tiskovce jste říkali, že ta první etapa by měla být hotová zhruba do roku 2030. Jaký rozsah by ta první etapa měla mít? Bavíme se zhruba o 60 tisících metrech čtvereční hrubé podlažní plochy. A zase tam je nějaké zastoupení poměrné té bytové funkce, té obchodní funkce, řeknu té společenské funkce a vzdělávací funkce. Takže. Představte si to, představte si to jako, že to je řádově tisíc bytů a k tomu veškerá infrastruktura. A možná jedno, pro jednoši představu posluchačů diváků, kdybychom měli určit poměr celého toho projektu, tak ta první fáze bude kolik? 30 méně více? Ta první fáze je řádově asi 15 celého projektu, protože celkový projekt počítá zhruba z 515 000 metrů čtverečních. Na jakou dobu to je projekt? To je projekt na dvě desetiletí až tři desetiletí. Chcete u něho být od začátku až do konce? Nebo počítáte s tím, že třeba uh, třetí, čtvrtá etapa už bude zase uh, otázkou pro jiné investory? Tak pokud zdraví dovolí, tak určitě každý developer a investor, který zahájí takovýhle projekt, u něho chce být dokonce. Protože ty nej, ty první etapy jsou nejsložitější. Proč bychom se jako vzdávali toho benefitu, že už za sebou máme to nej, nej, nejsložitější a potom neužívali uh, vlastně benefitu, že jenom dokončujete něco, co je třešničkou na dortu. Takže já neznám seriózní investory, kteří by utíkali v polovině projektu od, od dokončeného. Pokud bude do ekonomicky dokončená. výnosný, tak není důvod. Jasně, ale víte, v tom developmentu se velmi rychle ukáže, co je ekonomicky výnosný a co není a právě proto nesmíte udělat chybu na začátku. Když uděláte chybu v konceptu, tak už ji nikdy nespravíte. Pokud jako uděláte nějakou chybu na konci, tak většinou už za sebou máte tolik benefitů, který ten projekt pro vás přinesl, že to ustojíte, ale nesmíte udělat na začátku chybu. Když jsme u těch chyb, tak jednou takovou chybou možná, jak je to Ostraváky vnímáno, je Nová Karolina, vlastně sousední území, která měla vypadat jinak, než nakonec vypadá. Zedat nějakou záruku, že prostě se nebude opakovat podobný případ, že to, co se teďka prezentuje, tak skutečně vznikne? záruka. Záruku máte vždycky v podobě toho, kdo má největší ekonomický a nějaký společenský zájem na tom území. Právě proto i my jsme vlastně celou tu žofinku chtěli uchopit do jedních rukou a jakožto soukromý investor jsme se rozhodli investovat do Kvalitní soutěže do kvalitního masterplénu, který vlastně stanoví pravidla pro nějakou regulaci a výstavbu v celém tom území. A protože právě tady máme ten ekonomický zájem, že jsme do toho vložili svoje vlastní peníze, tak se budeme snažit, aby to dávalo ekonomický smysl v, ka v rámci každé té etapy, co se týká nějakého vynucovacího prostředku ze strany města. No, město má územní plán, který reguluje do určitý míry tu zástavbu, ale jestli se mě dneska ptáte, jestli, jestli, jsme dneska schopni určit třeba jestli za 20 nebo 30 let bude potřeba trošku víc bytů nebo trošku víc obchodu. To nevíme, ale i ta soutěž musí vlastně stanovit ty pravidla trošku, bych řekl, gumově, nebo s nějakým stupněm volnosti, tak aby jste mohli reagovat na nějaké změny, které můžou být buď technické, protože se některých materiály třeba stanou příliš drahými, nebo se změní úplně způsob, jak se budeme dopravovat do kanceláří. Třeba se změní poměr parkovacích míst, změní se množství aut. Vemte si, že historicky byl ohromný nárůst počtu vozidel na, na bytovou plochu dneska, Mladí už nechtějí vlastnit auto, oni chtějí jezdit na koloběžkách, chtějí jezdit městskou hromadou dopravou. Takže možná i tohle se změní, ale možná se taky změní i třeba způsob, jakým využíváme kanceláře. Budeme mít větší byty a budeme víc pracovat z domova. To, na, to nás třeba naučil COVID. A takovýchhle vlivů může být spousta. A ten, pokud je dobrý plán, tak ten plán by měl být schopný reagovat na nějaké společenské. A ekonomické a technické změny, které prostě přináší život. finka to je obrovský projekt, jak jste sám zmínil, v podstatě město ve městě. A kdo to všechno zaplatí? Tak ve finále to zaplatí ti, kteří budou koneční uživatelé. To si řekněme, řekněme pravdu. A budou to buď ty, kdo budou kupovat ty byty, anebo to budou ti, kteří, ti, kteří si je budou pronajímat fyzicky pak musí existovat půl investorů, který koupí ty, ty investiční nemovitost a bude ji právě těmto uživatelům pronajímat. A reálně to předfinancujete bankovními nějakými službami? My jakožto investor do toho dáváme určitý podíl vlastních prostředků a pak se obracíme buď na klasicky na komerční banky, anebo na fondy, které kolikrát jako jsou připraveny koupit bytové domy, které jsou určeny na pronájem. A oni potom jsou těmi konečnými vlastníky celého domu, který potom. Pronajímají mají pobytech jednotlivým uživatelům. To jsou dva základní modely a existuje spousta kombinací těchto modelů. Takže já bych se teď ani tak nebál o to, že by ten projekt nebylo možný zafinancovat. Teď je potřeba udělat dobrý koncept, který najde odezvu u ostraváků, tak aby ten projekt se stal atraktivním pro ty, kteří hledají kvalitní bydlení, moderní bydlení. Bydlení, který vás nestojí, spousta peněz na energetických službách nebo na, na, za platby za energie. Projekt, který už je projektem 21. století. A blíže nám to asi určitá architektonickou urbanistická studie, a nejspíše i čas, jelikož je to, teda, jak jste říkal, projekt na dvě, tři dekády, ale nakolik by mohl. Orientačně výjít. Bavíme se tady asi o vyšších miliardách, počítám. Já vám teď neřeknu přesně celý projekt. Jasně, protože to se ani, ani nedá, ne... protože nevíme ani, jaká bude ta skladba. A, tak. Řekněme třeba aspoň ta první etapa. Uh, uh. Řeknu vám, že první etapu uh, oceňujeme na nákladovou cenu kolem 3,6 až 4 miliardy českých korun, ale. Co se týká těch posledních fází, tak tam velmi vysokou roli bude hrát úroveň inflace, vývoj, ceny, jak na straně nabídky, tak na straně poptávky. Ale my se teď soustředujeme hlavně na to, aby jsme měli dobrý koncept celého projektu a grou naší aktivity potom bude zaměřen na tu první etapu a jakmile, budeme, jakmile, začneme realizovat první etapu, tak začneme vlastně detailně plánovat už druhou etapu. To je přesně ta etapizace, o, kterou se baví, o které se bavíme. Ten projekt nebo respektive ten záměr zastavby území už byl prezentován před dvěma lety v Gongu tady v Ostravě. Tehdy byly představeny tři možné scénáře vlastně zástavby toho území s tím, že ta verze, kterou tady teďka slyšíme, není, tak je ta prostřední optimální, těch 12-13 tisíc lidí. Jak se došlo právě tady k téhle verzi? Tam byla i menší, tuším 7,5 tisíce, že by tam žilo lidí, pak tam byla ještě nějaká větší. Proč, proč právě tato? Ty data vycházely právě z urbanistické studie, kterou jsme spolu s městem a s Vítkovicemi připravovali v rámci e, vlastně přípravy celého území a výsledkem byla studie pana architekta Kouckého, která, který měl, měl, tři scénáře. Jeden byl takový konzervativní, druhý byl takzvaný konvergenční, o tom se teď tady bavíme, a třetí byl takový maximalistický záměr. E, tyhle ty záměry byly posouzeny z titulu vlastně kapacit, kolik metrů čtverečních lze umístit racionálně na daný území ale nejenom kolik tam lze umístit těch metrů čtverečných, ale i jakou potřebu parkování, dopravy vlastně generuje takhle velká masa výstavby. aby to nebo buď předspané území, nebo poddimenzované. Přesně tak, přesně tak. Takže proto byla vybrána konver tzv. konvergenční varianta, jakožto základní varianta, ke které se budou vztahovat všechny kapacity v území. Ale to, to opravdu se nebavíme jenom o dopravě, to se bavíme i o kapacitě vody, kap, kapacitě kanalizací a tak dále. A tak Takže my dneska máme relativně velmi komfortní situaci, kdy jsme ještě udělali maličko kousek krok zpátky na stranu konzervativní, že, že nejdeme na 640 tisíc metrů čtverečních, což navrhoval pan architekt Koucký, ale jsme někde na, na, právě na hranici 515 tisíc metrů čtverečních, které podle nás lze kvalitně umístit v tomto území a nebude to vyvolávat nějaký... Nadstandardní stres na dopravní a technickou infrastrukturu města. Ten projekt počítá s tím, že se ostrava začne více zalídňovat, respektive toho sám má si být i předpokladem. Nedojde k přelevání obyvatel z jedné části města do druhé? Počítáte skutečně s tím, že ti lidé z tady budou stěhovat od jinot? Za posledních 300 let vidíme velký trend v aglomeraci a v, v urbanizaci vlastně celého území Evropy a nejenom Evropy. Ta urbanizace samozřejmě v zemích, jako je Čína, rychle rostoucí země na východě, je podstatně dramatičtější s podstatně dramatičtějšími efekty, ale i v Evropě probíhá standardní urbanizační proces, to znamená, že se vylidňují vesnice, je to fakt, protože tam lidé nenajdou ten komfort, který očekávají od současné společnosti a stěhují se do měst. A ty lidé mají teď výběr, do kterého města půjdou, jestli je to to nejbližší město, anebo jestli půjdou dál. Dokonce už dneska v rámci Evropské unie mají poměrně komfortní výběry do úplně jiné země žít. Samozřejmě za to platí nějakou daň, že třeba musí žít v jiné zemi, ve které se nenarodili, v jiné kultuře, ale tenhle ten koncentrační a urbanizační proces tady je a je to fakt. A my v rámci rozvoje měst, zvlášť v těchto centrálních lokalitách, chceme nabídnout lidem možnost, aspoň aby si měli možnost vybrat, kde chtějí bydlet. A my jim nabízíme, chcete bydlet v krajském městě, v centru města, v kvalitní moderní zástavbě a my potom plně upřímně nejsme schopni a ani nechceme filtrovat lidi, jestli ten ten se stěhuje z Karviné, tento se stěhuje z předměstí Vítkovic do centra, Prostě my nabízíme tu kvalitní architekturu a způsob života a myslím si, že o ní bude velký zájem, protože nových bytů se v Ostravě strašně málo staví. Všichni, hodně lidí bydlí v bytech, které byly postaveny před 100 nebo 60 lety minimálně. Ty byty už dneska nesplňují to, co se od nich očekává. Co se týká energetiky, co se týká nějakého komfortu. Takže pokud jim nabídnete ten ten nový životní styl v centru města, tak vlastně tím přivádíme lidi zpátky do centra a to centrum bude žijící, živoucí. Já si myslím, že to může být velmi atraktivní nejenom pro ty, kteří tam budou chtít si pronajímat byty nebo je vlastnit, ale samozřejmě, že to bude atraktivní i pro město jako takové, protože nebudete mít v jeden centrum města to zase navazuje na můj další dotaz, protože ta lokalita má být rezidenčně administrativním územím. To znamená, počítá tam i s nějakým poměrem kanceláří, administrativních ploch. Tady už vy jste říkal, že nechcete selektovat u těch rezidentů, jestli jsou z Karviné nebo z jiné části Ostravy. U těch administrativních ploch už by to mohl být jiný problém a to, že by mohli vysávat vlastně ty prostory z centra aby nedošlo jenom k a zase těch kanceláří v centru města. Jde tomu nějak zabránit? Já si myslím, že to je otázka konkurence. A konkurence je zdravá. A jakmile máte možnost nabídnout lidem kvalitnější produkt za rozumnou cenu, tak historicky se vždycky ukazovalo, že lidi dřív nebo později si vyberou ten kvalitnější produkt. A... To, že ho přestanete nabízet, tak tím nepomůžete té lokalitě jako, nebo tomu městu. Takže my naopak, my mus já jsem příznivcem toho, aby tady vznikaly moderní baráky, ať už rezidenční nebo kancelářské, Protože to znamená, že vlastně tady udržíte kvalitní firmy, anebo dokonce přitáhnete sem nové, nové firmy, které chtějí v této lokalitě být, ale třeba dneska nenajdou kvalitní kanceláře. Jo? Je to, je to možné podívejte se teď budova Organiky, to je nádherná budova, která získala spousta ocenění. A já věřím, že ti, kteří dneska obývají tuto budovu v podobě nájemců, tak jsou tam určitě šťastnější, než kdyby byly v nějakých restaurovaných historických objektech v okolí, v okolí centra Ostravy. Nejenom historických, konec konců tyto, které hlavním nájemcem, tak přecházelo z relativně, Zvarenský. dá se říct, ještě nového objektu, ale pořád, Jasně, pořád, ale pořád, to byla rekonstrukce. Jako jo? A teďko najednou máte možnost mít novostavbu, Budovy, která splňuje všechny evropské standardy, na kterou jste hrdý, která má nějakou, nějaký příběh, který je svázaný s, i třeba s tou firmou. A to je strašně důležité dneska nabídnout těm zaměstnancům, protože. Zaměstnavatelé se samozřejmě taky bývou ty nejkvalitnější zaměstnance a musí jim poskytnout kvalitní servis. Podle původního záměru nebo, nebo té vize, ta lokalita počítá i s výškovými budovami. Platí to i nadále, nebo to všechno zase vzejde z té studie? No, určitě to vzejde z té studie. Na druhou stranu, my jsme racionální investor a vždycky budeme nějakým způsobem vážit benefity jednotlivých řešení. Mít výškovou budovu je sice, nebo se může zdát, velmi atraktivní, ale úplně upřímně výstavba výškových budov přináší velké komplikace, a to nejenom technické komplikace, nejenom finanční, protože je to podstatně dražší stavět do výšky ale i třeba logistický, protože ti noví nájemci, hlavně ze sektoru IT, tak nechtějí mít kanceláře rozmístěný po pěti patrech, ale chtějí je mít ideálně na jednom patře, protože se jim líp komunikuje. Je určitě jednodušší zajít za kolegou, který je 30 metrů vzdálený horizontálně od vás, než abyste čekal na výtah, než přejdete do třetího patra. A firmy třeba typu jako Oracle, tak ty to mají dokonce jako jedno ze svých základních kritérií při výběru kanceláří, že ideálně by, by měly být ty kanceláře na jednom, maximálně dvou patrech. A já prostě nevím, co by nás mělo jako soukromého investora motivovat v tom, aby jsme na pozemku, který je dostatečně velký, místo toho, aby jsme stavili horizontálně, což je jednodušší, přijatelnější, má to nějaký lidský rozměr. Tak aby jsme za, za, na tohle zapomněli a začali stavět vertikálně. Já jenom zohledňuji tady tu vizi vlastně pana architekta Kouckého, který tam samozřejmě řekl, že se počítá i s tímto, tak jestli vy, co by investor, s tím skutečně počítáte, anebo to byla spíš malůvka? My nevylučujeme, že v rámci celého toho záměru vznikne několik dominant, které budou vlastně akcentovat určité i veřejné plochy, na hraně kterých se budou nacházet. Ale určitě nemáme zájem vystavit les mrakodrapů v centru Ostravy. Myslím si, že to není dobré pro město. Pro město, které má mít hlavně rezidenční funkci, tak je lepší, když ty domy mají nějaký lidský rozměr a líp se v tom potom, i v rámci toho parteru se líp žije těm lidem. Takže si myslím, že dostaneme návrhy, které budou. Pracovat s nějakými dominantami, ale převážná, převážná plocha té zástavby bude limitovaná třeba do do 22 metrů. Jo. 22 až 45 metrů, to je taková maximální výška, kterou si dovedu představit pro. Eh, pro tu hlavní masu zástavby. Lze očekávat, že v očích veřejnosti může být ten projekt, který je samozřejmě na spoustu let a docela nákladný, může být ve finále vnímán jako třeba nerealizovatelný. Znáte to, něco se nakreslí, pak někdo nevěří tomu, že se to postaví. Jak hodláte pracovat, řekněme, s PR stránkou tady k toho projektu? Budete postupně lidem představovat, co, kde, co, zde, co zde vznikne, nebo jak k tomu přistoupíte? Já si nemyslím, že to je ani tak jako. PR stránka. Je to o u těch investorů, který samozřejmě nedělají soutěže a ne, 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 nevytvářejí malůvky jenom proto, aby měli pěkný vizualizace. My do toho inve, projektu investujeme, protože chceme změnit podobu toho území a samozřejmě co možná nejrychleji. Tomu samozřejmě musí odpovídat poptávka a nabídka, ty se musí setkat. My vnímáme, že ta poptávka tady bude po nových bytových projektech a musíme je samozřejmě správně navrhnout, tak aby byly realizovatelné. A to, že to bude trvat nějakou dobu, než se dokončí celý ten projekt, to je všem jasné, my s tím počítáme a budeme postupně představovat jednotlivé ty etapy svým uživatelům. A věřte, že první etapa bude asi... Co se týká architektury trochu jiná než ta poslední, protože mezi nimi bude třeba 20 až 30 let rozdílu. Takže my budeme samozřejmě pracovat s našimi potenciálními klienty i prostřednictvím PR, ale myslím si, že jim hlavně musíme nabídnout to, co oni dneska požadují a to, co se, toho, čeho se jim nedostává. Stavby se v posledních letech dost změnily. Počítá se i tady k, v Žofince s využitím moderních technologií, jako jsou zelené střechy, fotovoltaika, takový ten dnes už v podstatě standardu u těch novostaveb. A nebo v, tím, že to vlastně má být velký projekt, tak se bude hrát spíše na to, aby byl udržitelný a, a ne, Řekněme, vymoženosti, na některou už se nedostane. To, co svýho času byl luxus v podobě, řeknu, fotovoltaiky, nízkoenergetických budov a tak dále, tak se dnes stává, řeknu, standardem. Dneska už nemůžete postavit vlastně dům, který by byl, nebyl bez, bez emisí. To znamená, parametry jako fotovoltaika, jako trojitý zasklení, jako hermeticky uzavřená fasáda, perfektní izolace, to je něco, co dneska už je standard, a vy to musíte svým klientům nabídnout. Pokud byste to nenabídl, tak za prvý si myslím, že se diskvalifikujete sám z toho trhu, protože ti jednotliví účastníci toho trhu ho budou chtít, aby tyto parametry tam byly. A druhá věc je, že možná to dřív nebo později už ani neskolaudujete, protože Česká republika se zavázala k. V rámci evropských regulativů k tomu, že, že domy, ať už bytové nebo komerční budou nějakým způsobem vypadat v roce 2030, to znamená splňovat nízko, nízkoemisní normy. A my prostě toto svým klientům musíme dnes nabídnout. A jestli se to dneska považuje za luxus, tak my jim budeme v budoucnu nabízet tento luxus, protože ani nemáme jinou variantu. A jaký luxus budoucí uh, může uh, ten projekt nebo součástí toho projektu, ty budovy obsahovat? Yes. Přijde třeba s něčím průlomovým, co dnes je ten nedosažitelný luxus? Víte, já real estate development dělám 30 let a kdyby mi před 30 lety někdo řekl, že trojitý uh, zasklení bude standard, tak si budu myslet, to není možný. Kdyby mi někdo řekl, že bude muset být rekuperace ve všech, ve všech bytových jednotkách, tak bych ho považoval za snílka. Takže já budu rád, když ty budovy budou uživatelsky komfortní, kdy všechny negativní vlivy, jakožto oslunění, jakožto excesivní oslunění, pardon, hluk a emise se nebudou nějak negativně projevovat na, na zdraví a komfortu těch uživatelů bytů. A myslím si, že nelze dneska stanovovat nějaký tvrdý hranice toho, kam se technologie posune, ale zase na druhou stranu bych byl nerad, kdyby se stali otrokem těch technologií. Ono to dneska můžete přirovnat i třeba k tomu automobilovému průmyslu. Před 30 lety, když vám někdo řekl, že budete jezdit elektrickým automobilem, tak jste si říkal, no to je snílek, ten je přece jako na, na elektriku jezdí dětská vozítka. Jako. A dneska máte nejrychlejší auta, jsou elektrické auta. Ale eh, možná ten vývoj půjde ještě dál, a první eh, takovou asi výraznou linií toho rozvoje budou právě technologie domů, které jsou svázané s energetikou, protože úplně upřímně bez energie žádné město nebude fungovat, žádný byt nebude fungovat, akorát je otázka, jak tu energii budeme získávat, jakým způsobem ji budeme udržovat v těch domech ale zase nerad bych propadl nějakému zelenému šílenství, že proto, aby jsme splnili normu XY, tak budeme prostě ozeleněvat nějakou fasádu, která třeba by ani neměla být ozeleněná. Jenom proto, aby jsme splnili nějaké normy. Takže buďme racionální a ta poptávka vlastně vytříbí tyto. Tyto požadavky a, a velmi brzo se ukáže, které z nich jsou racionální a které jsou méně racionální. A ty méně racionální odpadnou a ty, a ty racionálnější zůstanou. Nebudu se ptát teda na zelená šílenství, zeptám se jenom, bude součástí toho projektu i nový ostravský městský park, jak se dříve prezentovalo, nebo na ten už tam nebude místo? Na ten tam samozřejmě bude místo, protože ho tam chceme. A. Dokonce jsme souhlasili s tím, že si ho dáme jako podmínku do změny územního plánu, která se teď probíhá nebo která se schvaluje. Takže my v rámci celého projektu vybudujeme zhruba dvouhektarový park, který bude mít za první tu funkci zelenou, tak aby se nám tam dobře žilo všem, za druhý tu funkci rekreační, protože není potřeba, aby všichni rezidenti na víkend odjížděli na svoje chaty nebo, nebo do Beskyt, ale my bychom chtěli, aby zůstávali v té dané lokletě a za třetí bude mít i nějakou hydrologickou funkci, protože my chceme vlastně veškerou srážkou vodu, která spadne na to území, využívat právě v rámci tohoto parku a v rámci území a nechceme, aby nám odcházela voda řeknu, do, do Ostravice a právě proto i třeba v rámci tohoto parku vzniknou nějaké retenční jezera, které budou mít tu technickou funkci zadržování vody v krajině, ale budou mít i funkci rekreační. Vidíte, nakonec jsme se dostali k tomu, co je dnes možná považováno za ten nadstandard nebo, nebo takový sen, tak aspoň to zadržování vody z celé té lokality tady zrealizujete. Je to jeden z parametrů, ale těch parametrů je spousta. Já vám hned můžu dát další, že prostě velmi intenzivně pracujeme se zprávou železnic na tom, aby jsme třeba to území propojili s nádražím Ostrava Střed, které dneska bohužel má spíš takovou druhoutnou funkci, a my bychom chtěli povýšit jeho funkci podstatně výš, protože vidíme v železniční dopravě velkou budoucnost a zatím je to spíš nevyužitý potenciál. I proto třeba se diskutuje o výstavbě podchodů mezi, mezi nádražím Ostrava Střed a Karolínou, který bude mít výustín přímo do toho našeho projektu. Takže takovýhle. Takovýto postupní kroky vám zlepšují obyvatelnost území, které dnes všichni vnímají spíš jako izolované území mezi dvěma tratěma, ale má ten potenciál se stát opravdu novou moderní městskou čtvrtí Ostravy. Ano, zmínili jsme uh, tu železnici. Uh, skutečně tady k kole vedou. Uh, jakým způsobem budou zakomponovány do té lokality? Uh, nebo respektive, uh, samozřejmě, bude třeba se dostávat z jedné strany železnice na druhou uh, vznik a, a samozřejmě uh, ta lokalita bude propojena tou dlouhou silnicí. Uh, vzniknou zde nějaké mosty, přemostění, uh, nebo naopak ta tráť půjde pod zem, uh, aby to bylo komfortnější pro ty rezidenty. Jak uh, tady toto by mohlo být řešeno? Už jsme se zmínili o té hlavní pásce trase jedné míle, tak ta bude samozřejmě překlenovat železnici ve dvou místech v ve formě mostů, budou to nové mosty, které budou kombinací jak silničního mostu, tak tramvajového mostu, samozřejmě v jedné konstrukci to bude. Z jedné části projektu je báňská dráha, kterou je potřeba překlenout a v rámci překlenutí tohoto, tohoto, této báňské dráhy chceme postavit lávku, která bude pro pěší a pro, pro cyklisty. Určitě budeme zvědaví na zlepšení kvality Dnešního spojení mezi nádražím Ostrava Střed a hlavním nádražím, protože toto má v plánu dneska zpráva železnic, tam nebude. Nijak rozšiřováno to kolejště, nicméně dojde tam k nějaké úpravě a k kvalitativnímu zlepšení perónů, tak aby lidi tam nestáli na mrazu a, a na dešti, tak tam budou nějak vytvořeny nějaké přístřežky. Už jsem se zmínil i o tom propojení pod železnicemi, které vlastně spojí jižní a severní část tohoto území. Pod kolejštěm a v neposlední řadě je potřeba zmínit i snahu v společnosti PKP Cargo, která je vlastníkem právě té báňské dráhy, aby došlo ke skultivování pruhu mezi železnicí a Trojhalím, tak tam PKP Cargo dneska staví něco, čemu se říká exibiční kolej, a v rámci té vystavuje vlastně vlaky, moderní vlaky při probíhající výstavě Rail Days, která probíhá každý rok v Trojhalí. Takže k tomu zlepšení a kvalitativnímu posunu v organizaci těch železničních tratí tam dochází. My to musíme respektovat a budeme vlastně propojovat tu naši oblast s okolím mosty, lávkami a podzemními přechody. Dopravě ještě zůstaňme, nicméně pojďme k té automobilové. Byť samozřejmě říkáte, že ta dnešní uživatelská stránka je, je spíše u těch kolběžkách a MHD. V takovém území samozřejmě nelze opominout tu automobilovou dopravu. Jakým způsobem bude řešeno parkování? Parkovací domy, pozemní stání, podzemní garáže, kombinace, s čím počítáte? No určitě to bude kombinace a ta kombinace bude. Samozřejmě reagovat i na ty e, funkční požadavky, které v jednotlivých etapách výstavby budou vznikat. Dávám příklad. Když e, pojede maminka e, se, svý, se svými dětmi ráno do školy, aby je e, odvezla a zase přivezla odpoledne ze školy, tak určitě od ní nemůžete očekávat, že bude zajíždět do hlubokých garáží. Takže určitě kolem škol budou muset vznikat menší povrchová parkovací stání, kde na pár minut nebo desítek minut odstaví matky své, své vozy, proto aby dovedly děti do školy. To samé se asi bude týkat zdravotních středisek, kde prostě člověka, který má problém třeba s pohyblivostí, nelze od něho očekávat, aby buď šel pěšky v velké vzdálenosti, anebo aby chodil do schodů nahoru dolů. Takže to je zhruba rozsah těch povrchových parkovacích stání, které vlastně chceme minimalizovat. Ale oni musí vzniknout právě proto, aby podporovali tyto, tyto funkce. Krom toho i takzvaný street retail vyžaduje, aby v přímém kontaktu se vstupem do jednotlivých obchodů a, třeba i restaurací bylo pár parkovacích stání. Ale toto bychom opravdu chtěli minimalizovat a zbytek těch ploch bychom chtěli umístit do buď podzemních parkovacích stání, anebo do parkovacích domů. A konkrétní poměr a velikost jednotlivých parkovacích ploch, tak to nám právě taky vyjde z té architektonické studie, protože každý z těch architektů se pravě, pravděpodobně k tomu postaví trošku jinak, vezme v úvahu trendy, které dneska jsou a my se velmi těšíme na výsledek právě toho, co nám jednotliví účastníci předloží. Dnešním hostem podcastu Stravského zvěny byl podnikatel Tomáš Laštovka ze společnosti Podžofinko Holding. Děkujeme, že jste přijal pozváním a divákům a posluchačům za pozornost. Děkuji.